Obec pod názvem Karlštejn vznikla v roce 1952 administrativním spojením obcí Budňany a Poučník. Založení obce je spojeno se stavbou hradu Karlštejn, který dal vybudovat Karel IV. Základní kámen ke stavbě hradu byl položen v roce 1348 a stavba byla dokončena v roce 1355. Hrad sloužil jako pevnost, v níž měly být uloženy korunovační klenoty. Dnes je hrad národní kulturní památkou. Do jeho zdí zavítá každý rok více než 300 000 návštěvníků. První červnový víkend roku 2016 se nesl na Karlštejně ve znamení velkolepých oslav. Bylo tomu 700 let od narození českého krále a císaře svaté říše římské Karla IV. Na tuto akci přispěl i Středočeský kraj. Nejdříve se v pátek představili naši nejmenší. Na louce u Berounky předvedli, jak umí sami připravit slavnostní družiny. Do akce se zapojily školy z Hořovic, Karlštejna, Hlásné Třebaně, Žebráku, Berouna a mnoha dalších blízkých obcí. Páteční odpoledne zpříjemnili pro děti také divadelní soubory, klauni a mnoho dalších atrakcí. Večer zahrála country kapela Tomáše Linky a Studia R. Sobota patřila rodinné zábavě. Na louce u Berounky jsme viděli kejklíře, dobové trubadůry, ale i divadelní představení a ukázku hasičské techniky. To, že dokážou hasit požár stejně dobře jako jejich tatínci, předvedli nejmenší hasiči.
Sobota patřila také setkání zástupců partnerských městy se Karlštejn, konkrétně vyslanci italského Monte Carla, francouzského Athènes de Palu a německého Milau. Setkání hostil Dobřichovický zámek. V roce 2002 se to konečně dalo dohromady a my jsme podepsali smlouvu o družbě s Monte Carlem. Monte Carlo je obec, kde Karel IV. Postavil hrad a my jsme chtěli v rámci Karla IV. Tohleto všechno dát dohromady. Pak jsme se spojili s Athènes de Palu, to je kousek Avignonu, kde Karel IV. Zase jezdil za papežem. Takže to taky patřilo trošku pod Karla IV. A nakonec tomu přibylo Milau, to je městečko v Německu, ve východním Německu bývalým, a tam zase Karel IV. Měl hrádek a chodil tam na lov. Takže jsme to všechno dali dohromady a díky tomu teda, že všichni 4 starostové z těch měst byli takový jako akční. La cittadina di Monte Carlo, che da molti anni è legata da legami di amicizia a Karlštejn, ha trovato in questa comunità di Karlštejn molto calore fin dai primi tempi, fin dai primi contatti che sono avvenuti molti anni fa. E poi si sono concretizzati nel gemellaggio che è stato fatto a Monte Carlo nel 2012 e a Karlštejn nel 2013. Je crois d'abord que l'important c'est le rapprochement entre les peuples. Il faut rappeler que les jumelages sont issus de la dernière grande guerre qui a mis à feu et à sang l'Europe, c'est la guerre de 39-45, et que donc c'est Adenauer et De Gaulle qui ont souhaité que les pays effacent les traces de la guerre et se rencontrent régulièrement pour mieux se connaître et ainsi que nous ne connaissions plus jamais les tragédies que nous avons connues pendant cette période-là. Und im nächsten Jahr, im Jahr 2017, möchten wir unsere Partnerstädte, also Karlštejn, Monte Carlo, Athènes de Palu, nach Mühlau einladen. Dann haben wir auch einen Grund zu feiern. Dann wollen wir das 11. Jahr feiern unserer Städtepartnerschaft und den 701. Geburtstag von Kaiser Karl, dem 4. Oui, bonjour, c'est surtout la rencontre des gens, permettre de connaître les cultures de chacun, c'est-à-dire les cultures tchèques, la culture italienne, la culture allemande, pouvoir faire beaucoup d'échanges amicaux, des rencontres très intéressantes et passionnantes entre tous les membres. Nous sommes une quinzaine aujourd'hui et ça fait plaisir de rencontrer tout le monde, nos amis allemands, italiens et tchèques. Co se týká budoucnosti družby v Karlštejně, my máme rozjedené nějaké projekty. Já jsem v současné době předsedou družebního spolku v Karlštejně. Do budoucna bychom rádi nějakým způsobem oživili spolupráci, která posledních několika letech nebyla tak aktivní, jak zmiňoval pan Miroslav Ureš, který vlastně zakládal družbu. My v současné chvíli pracujeme na projektu takzvaných národních dní a velmi rádi bychom v Karlštejně udělali, dejme tomu každý podzim, italské dny ve spolupráci s italskou ambasádou, se společností Přátel Itálie, francouzské dny ve spolupráci s Alliance France a to samé pro Německo. Takže rádi bychom skutečně jako intenzivně spolupracovali s našimi partnery v zahraničí a co bychom velmi rádi viděli a v čem vidíme skutečně velký přínos do budoucnosti, tak je výměna žáků základních škol. Během příjemného setkání starostů stihl dorazit do Dobřichovic i sám Karel IV., aby zde přenocoval a pokračoval dále na svůj hrad Karlštejn. Večer patřil na Karlštejně dobré náladě. Na pódiu vystoupila Ilona Čáková, Hana Holišová, Pavel Vítek a Tomáš Savka. Tak se nám to hezky pěkně odpíchlo, tyhle ty staré písničky jsou krásný. Líbí se vám? No to mám radost.
spolu žádný soutěž. Sám o sám jen si nezoufej, protože nám říkáme znám, hledám je fakt. Pár světel a stín jsem vzdálený. Nápis křídou Amsterdam. Věděl by se rád, jak poslední hvězda jde spát. Tam, kde končíš, chtěl bych dojít, veď mě dál cestou má. Někde v dálce cesty končí, každá prý však cíl svůj skrývá. Někde v dálce krajina posedlá tmou, krajina posedlá tmou. Je to ostuda, ale jako malá holka jsem tady nikdy nebyla, až jako velká holka v roce 94. To jsem tady byla rádi. No a od té doby se vždycky po těch 4 vracím zpátky, třeba rok 2004 na Královny popu na Karlštejně a dál, až po dnes. A pak, když neumřeli, tak žijí dodnes. Nejradši mám na Karlštejně samozřejmě léto, protože to je to tady úplně úžasný. Je to tady jak někde na jihu a je tady krásná příroda a hezký koupání a lesy, takže já si užívám nejvíc léto. Neděle byla plná očekávání, kdy už konečně dorazí na Karlštejn družina Karla IV. I s korunovačními klenoty. Než český král a římský císař dorazil, patřila louka kejklířům, šermířům a středověké kapele. Jak kdysi vypadaly rytířské turnaje, nám ukázala skupina historického šermu na koních Štvanci. Na louce jsme viděli také historickou hasičskou pumpu. Toto fitko z 19. století zaujalo mnoho tatínků. Ale jak se to dělá správně, nám ukázali hasiči nejpovolanější, přímo z Karlštejna. Jako první dorazila na Karlštejn družina bavorského vévody Štěpána II. Nutno připomenout, že slavnostní průvod Karla IV. Na Karlštejn slavil tento rok 10. výročí. A pro tento speciální ročník právě poprvé vyrazila z Berouna družina bavorského vévody Štěpána II. Gemeinsam mit Ihnen zu feiern. Jsem velmi rád, že i já jsem sem dojel takovou dálku a že s váma tuto velkou příležitost mohu oslavovat. Wir freuen uns gemeinsam auf die Ankunft von Karl IV. Těšíme se společně na příchod Karla IV. A už je tady družina samotného Karla IV. I s manželkou Alžbětou Pomořanskou, s rytíři, jezdci a dalšími příslušníky královského dvora.
Na Karlštejn putovali přes Radotín, Černošice, Mokropsy, Dobřichovice, Lety, Řevnice, Zadní a Hlásnou Třebáň. Vítej císaři na Karlštejně. Cesta z Prahy byla dlouhá. Jdou i prapory obcí a měst, praporce z Braslavský, praporec Všenorský, praporec Kosošský. Dále jsme šli obcemi s praporcem Letovským, praporec Řevnický, že římský voják Longinus jím probodl bok samotného Ježíše Krista, který tou dobou visel na kříži. Každému majiteli a kdo kopí nosil, přinášel štěstí a vítězství. Pokud však po uvážení udělíš právo naší obci mýtný poplatek vybírati, odměnou ti bude výsostné právo vjet na náš most kdykoliv a nečekat na povel praporčíka se zelenou vlajkou. Konečně opět volně dýši. Bohu a svatému Václavu chvála můj Karlštejn. Ach přátelé, jak jsem se sem k vám mezi vás těšil. Děkuji za vřelá přijetí, kterých si nesmírně vážíme. A vždy se mezi vás do Budňan rádi vracíme a s hrdostí se s vámi setkáváme. Obě družiny se spojily, aby společně s českým králem a římským císařem Karlem IV. Odnesli uložit korunovační klenoty do kaple svatého kříže na Karlštejnském hradě. Vítej, lidé karlštejnský. Tak, jako každý rok, vydal se král a císař Karel IV. Se svou družinou na cestu podél řeky Mže se svou družinou. By zde uložil korunovační klenoty spolu s Longinovou kopí.